Okay, dobře. Ty jsi se zhlížel Já okolo, jsem tak si jsi tam toho nevšiml. všimnul Jako já jsem se Užgár. ohlížel kolem sebe, ale běžel jsem. Mhm, dobře. Ještě momentálně nic aktivního se přímo neděje, ale Je tam ten můžete si kam mezi hnusák. sebou jít rychle. Je tam ten hnusák, co nás viděl a co běží dát alarm. Takže co nejrychleji, buď ho zabít, co nejrychleji toho hnusáka, anebo zabít co nejvíc lidí, co o nás neví. A nebo zdrhnout. Já si myslím, no. Běžel bych za ním. To Pojďme. běžme, no. To já mám v plánu. Když mě nikdo nezastaví, tak já prostě běžím, co jde, běžím za tím znakem. Utíkej! Jako Toradin je v tomhle tom hodně flegmatický, jo. Takže Toradin prostě běží, Toradin prostě běží za Ulfgarem, no. Akorát, jak říkám, no. Takže mě nikdo nezastavujete? Ne. Tady napravo jako nic nebylo, že bych tam třeba ještě rychle nahodila nějakou pastičku, teoreticky, aby nám nevběhl nikdo dozad vyloženě. Vlevo, myslíš? Nebo? A vpravo, jak je Jak taková jsme ta bakule, jak já byli vlci, jsem. jak tam byli? Jo, tam A to jo. Byli bylo. vlci a... On to nevede dál. Dobře, super, tak jo, tak Viditelně tam nepřerušujeme. nic není. Viditelně. Pamatujte si to, až půjdeme zpátky, Takže jo. tak běž, Utíkaj! já Ugare, běžím, běž. běžím dál. A Dobrá, pomalinku. tady. To jsi pod mostem a tam stále pod tím mostem vede cesta. Tady, teďka jsi pod mostem, Aha. na mostě. Nahoře most, který jde ze zhora, co vidíš, a jestli se dívám dobře, tak ten most je několik metrů nad vámi. Na něho nedosáhnete takhle. Ale je tam cesta pod ním, kudy stále vede ten potůček. A vidím nějaký stopy toho goblina, nebo vůbec? Tady na téhle cestě momentálně nevidíš stopy, Běžím dál, sem. běžel tam nahoře. Okay. Sem. A jsem prostě v závěsu. No. Jo, vy se zdržíte za mnou asi, že předpokládám. Jo, já jsem spolu. Okay. Já furt běžím dál, sem. A v tenhle moment, tenhle moment, prosím, aby všichni U zastavili. Zastavili. A hoďte si To, co jsem teda udělal, tak jenom, iniciativu. jenom, jenom. Iniciativu, jo? Udělá iniciativu, bude zase další boj. Zase 5, jo. Jsem překvapen. Tak jak jsem byl překvapen, tak jsem překvapen. Abych teďka mohl hodit něco jiného než před 5. Já jsem ještě nehodil nic jiného než 5 zatím. Tam chybí. 18, ta první byla 18. Já jsem na to omylem kliknul dvakrát. Pachá na Je to to. ale Dobrý pětka boj. zase. Dobrý boj. Dobrý Ty boj. to si to přepiš asi. Jo, já se vlastně můžu přetat, co? Tak, a co pro nás máš přichystaný, Ricky? Ani. Přistaní jsou goblini na vás. Oni. Jsme do nějaký tentaklová mobluna. Ale neutačí hnedka. Jako Ale my jsme o nich věděli, tak jako přibližně. A oni o nás minutu. asi tak. Ano. Není tam žádný surprise round nebo OK. tak, všichni začínáte stejně s tím, že jste vás pozorněl a asi si nějak si naznačil ve skupině, že Já jsem něco se je před lekl, vámi. já jsem se zastavil a leknul jsem se a udělal jsem o! A to bylo a úplně jsem, jak A jsem, všichni jak jsem hnedka zpozorněli a lekl, připraveni na bitvu. tak nejsem A zrovna ready. to rady ne. Momentálně Tak. nic nevidíš, ale zastavil se před tebou Ulfgar, který byl celý natěšený tam vběhnout. Takže raz, dva. To je 15, že jo? Protože jako před ním jsem musel 10, takže 15, 20, Ještě. 25, Tam je trošičku... 30. Můžu se dostat sem? Tady se nemůžu dostat. Jo, můžu se dostat sem, ne? Takhle. To má někde tam blbě označování. Můžu se sem dostat, ne? Momentík. 10, 15, 20, 25, 30. Tam je nějaký šutrák, ale okolo něho se trošičku protáhneš, není Jo, to vidět. protáhnu. No tak Pokud dobře, máš tak. 30 pohybů, tak se tam Ale dostaneš. jo. Jseš mezi čtyřma. Jsem nějaký amatér, nebo co? Tak. Jenom říkám, Dobrý co. boj bude. Tak, Tak, možná by bylo dobré dát nějaký dudík. fláknu toho po mý levici.
Mám štít samozřejmě v ruce, jo? Takže jenom jednoručně. No, takže. Takže jednoručně... Čekaj tady. Bam. No tedy šel rovnou mlátit, jo. No jasný. Za 15 toho nalevo. Čekal. 15 je trefa. Kam ho míříš? Tohodle? Za 7. A 7 je dostatek, aby si ho hnedka skolil. Takže jsem mu prostě, sejmul jsem ho jednou. Nečekal to. Bonusová akce, dám si další útok, na toho napravo. Já tam stojím ve tmě, slyším. já se jenom představuju to Redy, jak běží vedle toho goblina, ho tak smašného, tak z za 15, běžná. Takže asi hit. To je taky hit. A který ho s tím dám mu za 5, to je z toho. To je jakoby dál od nich. Ne, já jsem ti říkal, že po mý levici. Po mý levici, takže jsem zabil jsem toho víc vody. Ne, to není po mý levici, ten je za mnou. Jak? To je tvoje levice, daj. Jakoby po mojí levý ruce, že já tam běžím rovně, mám po levý ruce a po pravý ruce a pak mám za sebou v podstatě, jako, rozumíme si. Já už to chápu, jo. Já to musím říct z pohledu postavy. Z pohledu postavy, tak jsem to myslel, z pohledu postavy jsem to myslel. Takže tohodle si střílil. Jo, přesně, tak toho jsem sejmul. Jo. A toho napravo, tomu dám za 5. Po mojí pravici jako postavy po pravici. Z pohledu očí. Takže... tak to taky stačí, na. No, jo, tak jednoho jsem sejmul, a to je prostě jako už jo. Jako, že jsem naběh. Jednoho, druhýho, štítu. Proběhlo okolo jednoho, jaký na toho kašlu a prásk. To je vrát. No. A jo, můžete jet. Dobrý boj. Ne, to už tohle, už jsem se... Ty vlci byly dobrý boj, tady to je jako... Typický. Viděl jsi, co se před toho stalo, to Radin vyběhl hnedka přes Ulfgara a jenom slyšíš cinkání kladiva z dálky. Slyším praskání kostí. Já se teda snažím trošku postavit někam, ale ničemu to nepomáhá. Nevidím vůbec nic, takže... Zůstanu asi tady stát a budu... Špatně, jo. Ne, nevidím tam nic. Vidím, že tam vedou schody, ale to je všechno. Tam akorát ty schody, které vedou nahoru, ale dále za ty schody. Připravíš se asi akce, ne? Jsem připravený, ale... Připravený, vystřelit po čemkoliv. A tohle vidíš? Nevidím vůbec, ne. Vidím. Nemá světlo, že jo? Nemám světlo. Pochodeň je trošičku někde jinde. Nebo to, takže čekám, jsem připravený. Jenom teďka trošku metagaming. Mohl by si dát reakci, já jsem tam Rikio, já nevím, jestli je to také nebo ne, mohl by si dát reakci, že když něco vidí, tak zaútočí a pak na to teďka dělá, to není reakce jo. Přímo, ale připravuje svoji akci, že kdyby něco zahlídlo, tak po něm jste to teďka říkal právě. Jo, teďka, když už tam teda mluvíme, já jsem se to chtěl zeptat trochu už v těch chvilků, jo. A jak to, nemohlo to být tak, jakože on ten vlk ke mně přiběh a ještě předtím, než útočil, tak jelikož jakoby Krafát měl připravenou tu akci, že po mně měl střílet předtím? Nebo jak to měl by asi vystřelit dřív, ale ve výsledku to myslím nic nedělalo. No zabil, dalo mi to damage, jako. Ve výsledku, myslím, že stejně přežil. On přežil, no. To bychom, když tak obrátili, kdyby umřel, ale když protože přežil, tak jsem to už neřešil. Ale ano, prvně by byl výstřel, pak by útočil. Dobře, to jsem chtěl vědět. Já jsem se nebyl jistý, jestli tak funguje. Dobrý, díky. A všem připravuje akci, jak to bude všechno. Eiro. Dotaz, oni vidí jak? Oni tady mají světlo? Nějaký, nebo oni nepotřebují? Mají tady v okolí, momentálně nevidíte. Budou mít noční vidění asi, předpokládáš. Nebo něco jde vidět v dálce, co jsou ostatní, ale ty teďka ty to nevidíš momentálně. Ale momentálně, co ty okolo sebe vidíš, tak kromě tvýho plamínku, který vyzařuje trošičku světla, tak nic nevidíš. Vidím fakt úplný prd, přátelé. Já se půjdu podívat... Po tebe je stěna hlavně, je problém. No, já jsem takovou asi sem do vody. Uuu, ošklivák! Já taky vidím! Už vidíš! Ty jo. Tak, ale to, když tak, až kdyby se hýbal, ne? V momentě, kdy ho... Je taky divný s tím viděním. Až kdyby se pohnul, tak by si když tak střílal všine, jo? Jo, jasný. Právě, když... A teďka jako vidím teda, že on má nějaký světlo, já přemýšlím, jak bych mi to světlo zničila, aby nevěděl a měl nevýhodu, víš, ten ošklivý to, že třeba jako zasnu i nás a tak. No stále máš produktivní to světlo, co děláš, no?
No já víš, tak uvažuji, že jemu bych zničila světlo, aby on ho neviděl a on jako nemohl útočit ten goblin, víš. Bych mu sfoukla jako svíčičku, aby neviděl. Já si říkám, myslím, že nějaký úplně jiný smysl. Asi jo, to se může stát, v pohodě. Dobrý, no, tak já po něm... Tož po něm hodí ten oheň, bo to ne. Ne, to jsem myslela jinak, to asi probereme jindy. Já vyprodukuju plamen a hodím ho po něm a neustále si nechávám jako tu louči v druhý ruce. Můžeš mít jeden aktivní ten plamínek. Já mám... Ten, který už máš aktivní, tak vydrží být... Není to louči teda, no, to mám ten spell. Nebo měli jste louči? Vy jste se bavili ve louči, ne, nakonec, že jsme ale dopadali? Já se teďka asi trošku, co mám, jsem nezapomněl, jestli si zapalila louči, nebo jestli máš ten oheň. Bavili jsme se v louči, takže jsem to nechala tou dobu, jakože mám louči. Jo, dobrá, tak to může, že si máš hodně co louči, tak ve druhý můžeš dělat tak... druhý plamen a hodit to po něm. To můžeš, jo. Dobře, super, tak já po něm střílím oheň s rudou ušatou. Nice. 22 je rozhodně zásah. 3. Ale je to do kopce. To je fakt jako plamínek teda, no. Mířím mu do očí. Trefnula toho goblina, který se rychle otřepal od toho plamínek. Já! To vylekalo, už se na něm najednou objevil plamen. OK. Ale ještě žije, ale rozhodně mu to něco udělalo. Připravu shield, konec mýho pohybu. A. Jedou goblini. A oba si vezmou, ten první vepředu měl šavli, ten druhý měl připravený luk, ale oba budou teďka držet šavli se štítem a oba zaútočí na to Radiana, že ten první, který je za ním teďka, pokusí zaútočit šavličkou 15 na trefu. Co si myslí? Druhý se přiblíží a pokusí se o to stejný a taky 15 na trefu. Co amatéři? Dvě šavle ze dvou různých stran, ale obě tě netrefují. Když se aktivně nepokoušíš uhýbat, tak jeden si vykryl štítem a druhý se ani vůbec netrefil, se ani nemusel nijak namáhat, aby si uhnul okolo zad, prosvištěla druhá šavle. A jede Ulfkar. Já si vytahu jeden meč a jednu sekirku a přiběhnu k tady tomuhle, zaútočím na něj mečem. Tak. Až na to. 13. 13 je bohužel málo, jak mají teďka ten štít, tak jak to... V momentě, jak se to odrazuje, tak točím i sekirkou. Jeden vykryl štítem, druhý mu jenom tak do strany uhnul, když se napřahoval tou druhou rukou. A takticky manévruju ještě takto, abych byl tady. A to je konec mýho tam. V pohodě. Promiň, kdyby se takhle snažil manévrovat, tak ten jeden by měl, ten vedle to Radina by na tebe měl opportunity a tak. Tady ten? Je to ten druhý. Jo. Já jsem myslel, že ten přes ten slope nemůže útočit. Ten se vám trošičku zavazí, ale ne natolik, aby... Jo, tak v ten moment zůstanu, tady. Sice zaútočit. Konec. Okay, to rady ne. Jseš v obležení. Jako... Já jsem přemýšlel, že když jste zabili jednoho toho goblina, tak se vezmu obou ručku a zabiju ho obou ručkou teda, ale takhle si ten štít nechám. A teda ho zabiju toho přede mnou. Toho přede mnou z pohledu postavy. Tak. Z pohledu zvířecího. Jo. A netrefím se. Normálně to cinklo toho sloupu. Bonus akce nějaká? Ne, to nebudu vejstovat. Máš myslím už jenom jedno nabití, že? Šine, už vidíš. Mohu po něm střílet. O tom, který ho vidíš, jo. Ano. Tak střílem. Střílej. Šmejt nejde trefit. Nás je dost, aby to trefil. Hoď si. Nemu. 6. A 6 je akorát, aby ho skolil. Já jenom jak ho zabije, tak jenom. Špatný boj. To už jako mě mímujete, jo? Nebo co tady zkoušíte, to jo?
Dobře, no, asi bylo to. Já jsem frustrovaný, že mě ho sejmu. Posunul, ale asi tak, zůstanu tady, no. To máme šina. Hej, Roch, co pak děláš? Prosím tě, já taky moc nestřílím na dálku. Když jsem zdatná jako v shortbowu a vystřelím s ním, tak co to znamená? Jestli jsi schopná používat krátký luk, kdybys nebyla, kdyby se snažila vystřelit z luku a neměla... Můžu. Zdatnost. Můžu a jsem v tom ještě z tomu zdatná. Zdatnost, kdybys nebyla zdatná, tak hážeš s nevýhodou, protože neumíš s tím lukem dobře zacházet. Takhle. Na nevýhodu. Ale protože s ním umíš zacházet, tak hážeš normálně. Na při používání luku. Dobře. Tak já... Ale luk je obouručný, nemůžeš u toho držet i pochodem. Jo. Když jsi náhodou chtěla vytáhnout. Čistě teoreticky můžeš běžet sem, hodit ji sem. Ale můžeš zahodit pochodeň na zem třeba. Aby pořád bylo vidět a pak střelit. A já doufám, že to teda tady v suchu, já tady moc už moc nevidím, tak já zkusím... Můžete hodit sem. Až sem? Ještě tam nejdu. Sorry, tam fakt nejdu. Já to za tom končí, tyhle. Tak já jsem tam podívala, sorry, někam mě postav. Tam není nic zajímavý, tam ani. Super. Tak jo, hážu jí. Odezuji jí tam a můžu odsud střílet na toho oškliváka vedle Toradina? Ne, máš to... tam šutr. Se střílením je to tak, že když... Velmi... Měl by 3/4 cover, jako vidíš jeho kousek, vidíš jeho část, ale máš přes to dva šutry. Že on by měl bonus docela slušný k jeho AC, kdyby se to pokusila v tomhle úhlu trefit. Ricky, jak to budeme dělat se střílením? Skrz pravítko, ne? Že prostě když můžeš... Jo. To je spravit, to nejlepé. Říkám, jakoby vidí jeho obrys, ale má před sebou jeden shooter, tady je přímo druhý shooter, takže to beru jako 3/4 cover pro toho goblina. Tak, hodila jsem jeho pohledu dobře. Vidím, že ho trochu vidí, ale... Dobře. Fakt, malou část. Já jsem hodila pochodeň a viděla jsem, že to tam je docela v pořádku, a tak si troufnu jít na místo své pochodně a odsuď, protože na něj krásně vidím, hodím plamen do ksichtu. Plamený ksicht bude mít. Tak druidka a furt jenom háže plameny. Jo, ono toho moc neumí. To jsme. Trefím se? 12? Bohužel ne. 12 nestačí. AC 15. V tom případě se tady jenom kryju a zůstanu tady, já si věřím. Plamínek proletěl dál a skončil. Zase něco zapálí. Zapálí vodu. Jediná kytička v celé jeskyni. Letělo okolo toho goblina a skončilo to v té vodě. Uhašeno. Nejlepší jediná kytka, jeden malinký stromeček v celé jeskyni, voda to zase trefí. Posládná kytka to byla. A, takže to je všechno, jo? A budou goblini a co se... Tenhle moment stane. Budu zjistit, okay. Tak ten před Toradinem. Tak, co oni můžou dělat? On se pokusí na tebe zaútočit, Toradine, prvně šavlí. A to je 19 na trefu. Devatenáct. Dobře, no, tě, stačit, tak mě trefil, no. Jako těsně, ale... Trefuje za 7. Tentokrát, jak... Vypadal si moc dobře, tak už tak naštvaný, že musím ho trefit. A... Stojím. Tak bych to řekl. Když stále stojíš, tak on dá bonusovou akci na disengage a... Jde. On může požádat bonusovou akci na disengage? Ricky? To se nevěří. Ano, může. Nedotazuj se, to je prostě, je to PJ jako. Jo, co řekne PJ, to je prostě pravda. Nikdy nesmíš
question, nesmíš se ptát toho DMka, protože on pak se na tebe naštve a pak to schytáš ty. No. Takže já už půjdu držet hubu. Já pevně si potom však změnit životy. Kadina. A to je... Je jako to... takhle, jako řeknu to takhle. Hilnul jsem si 7, dostal jsem za 7. Hádejte, kolik mám životy. Rozumíme. A co se děje, tak... To je dobrý. Že... Co se směje? Já asi koukám, co kdo vidí a právě, že co se v tenhle moment stane... Já tam něco vzadu vidím. Já tam taky něco? Vidím dalšího hnusáka. Hmm. To je vzadu. No jako hoď tam nějaký další jeskyni, tam vidím přes nějaký tady. Možná škvírky nebo něco takového. Škvírky v jeskyni, tam vidím, že tam je nějaký hnus. Já se koukám, když dám přes tvoji... Já ti nakreslím, kudma vidím. Tudma. A to já tomu, jo, vidím. Já ty úskare jo, ale já se koukám přes to radinu v pohled. Já vidím takhle. To nefunguje zase. Počkej pravítko. Že já vidím, že já vidím ty takhle. Nevidíš přes ten šutr. Tady bys semka dál neměl vidět. Přes ten šutr. Já vidím přes takovou dílku, no. Nevím, to je jedno. Pohled. Taky vidím. Můžu se podívat na stream, jak vidím. Já vidím. Pohled. Je to docela zajímavé. Já sebe... Vždycky klikám, abych viděl z vašeho pohledu, kam až vidíte. My vidíme. Co se děje, tak za vámi se ozývají hlasy a po Shinovi něco vystřelilo ze zadu. 13 na hit, Shine. Tím, že já, mám, právě. Já mám 14 obranné číslo. Okay. Počkej, ze zadu po Do zadku. Nevšimli, ale okolo Šináka proletěl šíp. Kdo hrál Warcraft 3? Jdou na nás zezadu! Někdo? Šina proletěl šíp a ozývají se docela hrál v angličtině. Hlasitý hlasy. Tak. Já jsem řekl, bacha šíp! OK. Pěkný. OK, tak já už mám plánu, už vidím. Už vím, co udělám. Momentík, tak... A pořád pokračuje ten samý jako boj, jo, že jako... To bylo, tohle všechno se děje v kole goblin, a jsou goblině na tahu. Ulfgare. V momentě, kdy vlastně Shin zařve, že bacha šíp, že střílí ze zadu, tak já... Mohl si uslyšet, jak okolo vás za vámi prosvištěl šíp a skončil někde ve vodě, ale... Tak já zakřičím, já zakřičím rozkaz, Toradine, ty to kryj tady a já to kryju tam a já jdu kryt Shina. A posunu se sem. Ježíš Maria, pro boha. Je jich moc! To vidíš, tak to je tam dálce v té vodě, to je z cesty, o které jste přišli vy a nahoře dokážeš taky trošku vidět. Z blbýho úhlu je to docela vysoko, takže vidíš toho jenom nejbližšího, ale má natažený luk a... Já vidím pět teda. Hele, pamatujete si, jak jsme byli na té cestě a já jsem říkal, že dovezeme ten vozek do toho města, jo. Mně se ten nápad líbil, jako, popravdě. A tady upravím tak, takže to mělo být lepší. Ale Ricky by nám stejně nějak něco udělal, takže... Vždycky všechno. Takhle bych to řekl. No a ještě poslední sekundu, co mám, tak řeknu... Vidím další tři gobliny za náma, kryjte se a dám moje akce dodge. A mám štít a to je moje konec mýho tahu. To rady ne. Někomu tam goblin strašně, tebou, jenom jestli někam... můžu, někomu tam strašně něco jako hučí. Já to taky slyším. Už ne. Už ne, dobrý. To je od krafáka. Jasně, jak se tváří nenápadně, koukej ty rady. Co tam jezdí? Nebo brousí, nebo něco takovýho. Jezdí autíčkem bez tak postule. Kolečky. Pneumatiku. Je to takový to tam. No, sorry, promiň. To rady nejeď, goblin před tebou, tam zdrhl.
někam dále a za tebou Ulfgar. Řekl jsem Bacha 3, 3 goblany za náma. No jako já teda nevím, no, já se nechci umřít teda, jako. A já jsem ještě pro bohyni smrti jako nevykonal dost toho. Takže... já se tady zalezu. Takhle, já nevím, můžu si tady nějak jako přes nějaký ten cover, jakože bych si tady zalez takhle. A mezi ty sloupy. Z jakýho před... Jakože odtud se chci jakoby skryt z tohoto místa. Ne, nebo... jako tak, jako no, je přesně, jakože tady mám že jako sloupu nějaký. Tady bys, tady, tam bys měl, tam. I z vrchu, i ze spodu, že relativně. Jo. Jo, že jsem... tam by to bylo 3-4 cover, tady z tohoto, jak mám, jestli vidíš tu šipku. Mm-hmm. Tak odtud, jo, to bys měl takhle 3-4 cover. Jo, jsem nechtěl, jsem nechtěl omylem. Tady asi ne, jo. Už si dám. Jsem úplně nechtěl, ale čekaj. Takže tam bych měl třičetní cover, dobrý. Tam bys měl cover, jestli tam se schovat oproti tomu úhlu. Dobře, no, tak já teda nebudu posera. Raz, dva, to je 15. Tady jdu do vody, vidím tam něco nebo nevidím? Jo, vidím tam už teďka. Já. Tak já tady z toho, jo, přesně tady z toho, kolik to bylo, jardu, a tady na 50 feet, toho vidím taky, okay. Ale já... To je tam nahoře na tom mostu. No, na tady z toho hodím přesně to mítný na mrtvý, kdy on si musí hodit wisdom save. Mm-hmm. Okay. Hodil jsem teďka do chatu. Jakoby. Vzdálenost je 60 kroků na útok, 1d8 normálně, 1d12, kdyby to bylo na... Oni budou docela hloupé, podle mě. To je to, co jsem hodil, to je to, co jsem hodil, že? No, no to první by se počítalo, no. Zjišťuju, co to přesně je. On musí hodit wisdom a pokud ten wisdom check se mu povede, tak mu to nedává žádný damage. A kdyby náhodou v sobě měl damage, wisdom, tak mu wisdom, wisdom... To je Sacred Flame, něco jako podobného. Něco podobného. Ho to zasáhlo, to ale dobře, ty jo. Ale nezabíjí ho to. Nezabíjí ho to. Ale určitě ho to zasáhlo. Mm-hmm. Okay. Můžeš trošku popsat, co to je? Jak vypadá efekt? Jako já si to představuju tak, že jako na ně nic neposílám. To je takový jako, že spíš, jako, jak si představíš třeba smite pro Holy Paladina, jo? Že to prostě jakoby, spíš jako jakoby... To je zmotní. No. Tak to je něco podobného, že to je prostě jakoby taková černota z země, prostě na něj vyskočí, jakoby ho, já nevím, jak to vysvětlit. Vidíme, že taková temnota prostě... Ho zahalí úplně celý. No, jakoby přesně tak, jakoby zahalí ho ze spoda nahoru prostě. A jakoby projde to jim, projde jim to, tak jim potom to zmizí. Dobrý jen projela. Nepříjemná vlna je čas, co se mu velmi nelíbí a necítí se dobře, ale je stále naživu. Okay, díky. Ještě něco? Všechno. Můžeš... Já ještě bych se ještě možná doktoru... Že se mohl schovat, no. Jestli máš ještě nějaký zbývající... Jo, kolik, vlastně ještě mám pohnout. Jeden. Ještě mám jeden takhle. Dobrý. Okay. Jediný problém, když hraje teďka Shin, tak... Něco o to je střelat zezadu, ale vidíš velký proto. Já vím, právě si říct, že vytahuju louči. A víš o tom, že, počkej, teď se potřebuji ujistit, protože my ještě víme, že jsou animáci tady, ne? Nebo protože jsme si to říkali, já a Thoradin. Takže určitě, mohl si toho všimnout, že tím směrem tam něco uteklo. Já jsem, jako, já to jsem viděl, že utekl. Jako utekl tam ten jeden goblin, že jo, ale jako to jsou v tuhle chvíli to neřeším, máme že jo, tak z té místnosti, víte, pokud mi to nejde moc poznat, ale z té místnosti, ne, kam světlo, utekl no. Ten goblin, tak tam je, je nějaký zdroj světla, že bo tam vyzařuje nějaké světlo z té místnosti. Mm-hmm. Mám to představu, protože z toho pochodní to je těžko potom rozeznávat. Dobře, ale přesto asi tady to ohrožení je přímý a tady odteď ještě nejdou, tak si myslím, že já teda bohužel potřebuji světlo, takže já teď tady prostě si zapálím pochodeň, jestli můžu. Vyměnil jsi das
duk zpátky na záda, vytáhl pochodeň a jako akci můžeš zapálit, jestli chceš. Ano, ano, to by se hodilo. A to ruky si jsme na stejný vodě. Okay. Držíš v ruce pochodeň a měl bys teďka vidět lépe trošičku. Vidím tam, no, vidím. Vidíš toho na mostě momentálně. Můžu ještě něco dělat, nebo nemůžu? Pokud máš, tak nějakou bonusovou akci. Ale myslím si, že zrovna nic takového nemáš nic, co by si mohl použít. Dobře. To je asi všechno. Můžeš se hýbat. Můžeš se někam pohnout, jestli chceš. Jako myslel jsem třeba, jestli tu torčku nemůžu zahodit. Můžeš i pokusit se ji někam zahodit, nebo ji nechal položit před sebe na zem, nebo trošičku... Kdybych ji dal takhle sem? Okay, jo. V pohodě, jo. To tam. Před Ulfgara, před jeho nízkou postavu, jak hodil si louči. Takže to je takhle tam jenom jako podal. Bacha na bousy, bousy ty. Ne, ale mně se líbí, jak teďka najde taková ta možná trošku komická chvilka, že jo. Kdy prostě takhle máte toho Toradina, který má 155 cm. Máte tam toho Ulfgara, který má taky tak nějak, že jo, kolik máš? Já mám 130, no. Mě 130, to je ještě menší. Já jsem fakt malinký. No, no, no. Tady tě má něco málo předmetné. A vy teďka vlastně ten Shin, že jo, tam prostě takový ten člověk pro nás, no, obr úplnej. No, já jsem, nejsem obr, bach na to. Ne? Kolik máš? Já jsem malej. Já mám 167 je furt dost, jako. No je to dobře. Nemám 2 metry. Tak dobře, minimálně o hlavu vyšší než Elfka. Ano. Počkej, takže naše Elfka je nejvyšší teda z nás. Jo. Elfové takže... jsou celkově vyšší než lidé. Ale jsem ještě dítě, ještě nejsem dospělá ani. No takže takhle jenom prostě takhle jenom položí tam tu pochodu před trpaslíka. A to ještě bez může při zapálení a pak si hodil pochodní, to můžeme vzít jako takhle akci. Takže a tím teda končím. Pokud se nehýbeš, tak asi všechno. Ne, nehýbu se, nemám k tomu důvod. Ejdo. Tak, ty vole, od koho šel ten šíp, jako? Od toho ze zhora nebo od těch ze spoda, jako? To je masakr. Ty to nevidíš, ty nevíš ani jednoho, že? Vlastně. Já vidím všechny tři. Já vidím toho nahoře i ty dva dole. Ty vidíš vlastně tady? Je to elfka, ta vidí za roh, ne? Já mám pocit, že tady je hrozně něco špatně s tím nastavením. Že to je zabagovaný nějaký, no. Možná. Špatné nastavení prostě. Pán Jiskně to asi jako... Nevím. Já vidím, co vidí kluci prostě. Jako třeba pro mě to je nastavený dobře, protože já jsem opravdu nic nevěděl, když jsem tam nehodil tu torčku, takže... Moje je taky nastavený dobře, já jsem to třeba taky neviděl. Já teda vidím všechno. Vidím na vás dole, jako tam. Já vidím úplně všechno. Můžu jenom vyzkoušet, tě posunu, Jukara, když seš tady, taky vidíš? Vidím všechno, no. Vidím všechno, no, teďka. To je tou torčkou asi. To je tím světlem, asi víš, jak si tam dal to světlo, tak to all možná to dal. To mám, globálně si to dal. Jo, už tomu rozumím. A je hodně nakup. Já jsem byl tady v tom poličku, víš tak. Side all play. A teďka, ne, teďka je to špatně, že? Já se omlouvám, nech to celé. Máš tam, počkej, máš tam dvě. A teďka to je neaktivní, dobrá, ještě opačně nastavení. Tohle by mělo být, no, aha, tak. Oh, já jo. A ta spodní taky podle mě. Já tu spodní taky nastav. Tu spodní taky. Světlo, ale nemá to vidění. No, jo, nemá jo, vidění. Jo, nice, nice, nice. Okay, omlouvám se, děkuju. Tak dobře, no. Hej, tak vidím. To už potom aj dává smysl, co jste viděli tam dole asi. Protože to bude tady to stejný, že? Jo, to bude to stejný, no. Jo, tak. No. A teď hraje Eira, že? To už dává smysl. Ale je to furt zajímavý, že já jsem to ze svého pohledu neviděl, ale z vašeho to šlo, jakoby, že to vidíte takhle. Tak já si říkám, že zkusím mít naopak z druhé strany a šít po nich z vejšky, tak udělám krok, já a pochodeň, kterou jsem zvedla. Vidím nepřítele na druhé straně a chci po něm vystřelit. Máš, počkej, ty máš noční vidění, ne? Jo. Máš noční vidění. Ne, tam vidíš trošičku víc, tam prošina, z toho vrcholu vidíš i dál. Nezvedal bych pochodeň. Sorry, dobře. Byla by to interakce s objektem. Jo, je jich tam. Je víc tam. To nemožně vidím tři. Ze spoda to nešlo moc vidět, ale ty seš tam po těch schodech trošku nahoru a seš právě naproti tomu mostu a tam už to dál vidíš.
Když to vidím, tak tam asi střílet. Vidím je asi, jo? Vidím je, když určitě, nemají to. Určitě vidí i tebe. A oni nemají světlo, co já vidím na ně tak daleko, víš? Tak máš 60, to máš 60 sáhů. Noční vidění, ty máš až 60 na krok, až 60. Ale můžeš... A kolik mají oni? Daleko můžeš až vidět ve tmě. A jako fakt vidí oni mě, víš co? To je docela zásadní. No. Co víš? No já myslím, že mě neviděli. To jsou přece jenom takový šuldové, co by oni tady, ale žijou prostě v jeskyni, určitě mě vidí. Ty je vidíš momentálně, co děláš? Jo, prdele. můžeš vystřelit a zase zalézt, zase tak takticky. Já přemýšlím, jestli neudělám normálně tady trepku nějakou hunterskou a uteču trošku za klukama. Oni na nás jako budou střílet. Ne, položit tady takovou pastičku, to trvá nějakou dobu. Trvá to dobu, jo. Rozložit a připravit, to není během 6 vteřin. To není pro aktivní boj. Pošli tam oheň, těch je tam tolik, že se prostě trvá do nějakýho. Já si tak myslím, no. Tak jo, já cítím tak nějak vnitřně pozbuzena v těch pár vteřinách a říkám si, pošlu ho tam a určitě umřu, to je hrozná kokotina. Jo, udělám to, zkusím se trefit do toho, co je nejblíž, když tak to trefí, protože jsou v jednom, jako v jedné léně. To má dosah 30, že? Musela by si se ještě posunout o jedno poličko. Ty máš jenom jeden spell, nebo máš něco jiného? Ne, mám zatím spoužila jenom fireball. Ten druhý se sem nehodí vůbec. Nikdy. Okay. To je ohnivej druid. No a máš movement při 35, takže teoreticky bys mohla vyběhnout na svoji vzdálenost a pak ze zpátky. Sorry, že ji tak strašně napovídám, Ricky. Ne, v pohodě. Toto prvně, než se to naučíme, tak to je, to je právě v pohodě, to bych asi očekoval víc, jaký toto, ale pojďme, co dělám? Máš určitě ten krátký luk, můžeš použít, můžeš zkusit přiblížit a použít ten oheň. No, ten oheň, já se asi přiblížíme. Já teda sním 30 feet do středem. Po jedno políčko stačí, no, s tím měřítkem, takhle stačí 30. Dobře, tak do toho prvního zkouším to teda a... Vůbec se nevím, co dělám za hrozný věci a pak mi to dochází. 12, bohužel málo. Kůže. A utíká! A ještě máš zbývajících 25 kroků někam, jestli chceš. Tak. Že tady tomhletom ti goblini teda víc pozornili, už se nekoukají směrem dolů, co tam věce viděli, ale všimli si, že něco je přes most a rozhodně o tobě ví. Nápadka styl, dávám si shield do ruky směrem jako vody k směru, protože o nich vím. A křičím, kluci, jsou tam další tři, sakra, dávajte tak. Další tři, jo. A strhla jsi zpátky, nebo... Jo, jsem tady u vás, přijím. Okay. A jo, okay, vidím. Okay. A kapurině. No. Tak, bring it on. To bude jeden čípek za druhým, nebo co to tam mají. A oni moc neumějí střelat. No, ty máš dodge, že jo? Jo, mám dodge, ale hele, chtěl bych se zeptat tady, já vidím tady toho cápka, vidím já jako postava něco jinýho, jako vidím ho, že vypadá nějak jinak než ty ostatní, tady ten? Vzhledově takhle ne. Ok, ne. Takže... Protože víš co, vím asi, na co narážíš, protože vím, ale... že má... Protože přežil těch 7 damage, rozumíme? Ne. To je něco jiného. To je něco jiného, ale jako... Okay. Ptám se Rickyho, abych jako jestli to mám nějak roleplayovat, nebo jestli to... Pohodě, na pohled... Trošičku víc příjmeněji možná stojí. Jo, okej. Okay. Dělal se tak trošku zhrbenější, dělal se tak, jak se tady stá trošku víc příjmeněji, ale... Abych to poznal, co já vím, tak bych si asi musel něco hodit, předpokládám. Když se mi něco kolem něho nezdá, nebo bych to poznal. To by si zase musel na perception, pokud by si ho chtěl trošičku víc ho prohlídnout. Ale teďka ten z vrchu se přiblíží na mostě a vystřelí teda v Karovi. A ty máš dodge, že jo, říkal. Jo. Nevýhodu, krátkým lukem, 6 je málo. Mám 18 AC, takže se to odrazí od štítu, nebo zaboří se mi to do štítu. Jaký máš dřevěný štít? A mám normální štít, takže dřevěný. Může být dřevěný štít, jo. Který máš. Jo. Železa, že to celé nemusí třeba zabořit. Tak pojď. Mm-hmm.
No, není mezi nimi rozdíl, jako ten efekt je stejný, jenom to může jinak vypadat v pohodě. Jo. A posouvá se dál. Další za ním posune připravený krátký ruk zase po Ulfgarovi. Toto už je 21 na trefu. 21 trefuje se. I s nevýhodou, jo? I s nevýhodou. Je to za 21 a 5 piercing. Damage. Tentokrát už našel mezírku a trefil se i přes štít. A ty vůbec nekrvácíš jako, jo? Jako nic jako... Já jsem hrdý válečník. Nepřiznám, že umírám. Místo toho, abych healoval sebe, jak jsem healoval jeho, že jo? Oni je tak běží, tak šípek za šípkem. Střílí po mně šmejdí. A sebou, to už bylo mi dobré informace, co se tady děje. A tenhle je 9 na hit. 9 na trefing. A pak ti ze spoda se přiblíží... Pádne to? Jo. Táhne, šlápne na pochodeň. Neuhasí tím, ale šlápne i přešel by. To bylo hodně blbý. Tohle bude zlý. Trollové jeskyní. No. Zautočí na tebe, má v ruce šavli a štít. Pokusí se na to zautočit 13. Netrefa. A další se přibližuje, dostane se až semka, ale nedělá žádnou viditelnou akci. Tyhle těch tady je. Jo. Konečně taky vidím, jo. A kde jedeš? Takže vzhledem k tomu, že já jsem viděl tady ty projít skrz ten most, tak zařvu na Toradina, drž... nebo jak bych to řekl, tankuj tady, nebo tankuj druhou frontu, aby prostě byl, aby... V té době se říkalo tankuj. Nebo prostě, aby byl první, aby byl nejblíž k tomu mostu, jako kdyby z té druhé strany, aby potom nezabili Eiru, ale aby šli do Toradina vlastně. Ti jebela milý život, ať zabiju Eiru, jako... Potom... A co jiného děláš? No, mám... meč a štít, dám si druhý dech, jako bonusovou akci. To už dával. My jsme měli short rest. Já jsem to dával jako kdyby před short restem. Jo, promiň, promiň, vy jste měli short rest, ale nepoužil si hit dice, ale obnovil. Jo, promiň, v pohodě. Takže dám druhý dech. Okay. Za 4. A potom zaútočím, já si jenom změním životy. A zaútočím na tady tohodle... tady toho, co vypadá víc příjmeně, tak zautočím svým mečem. Okay. Pokus se trefu. 12 na trefu. Mm-hmm. A to je konec mýho tahu. A můj bože, co odrazilo to tam děje? Ty jsem měl radši do čeho malýho dřevěnýho štítu. Jo, to je konec mýho tahu. Radina. No dobře, no. Takhle, já mám velmi důležité. Jako podle tady toho se bude odvíjet to, co přesně udělám. Viděl jsem nějaký symbol, kdekoliv na jeskyni, kdekoliv vidím na tady těch goblinech, nějaký symbol toho božstva? Ne. Tak ne. Tak v tom případě zakástím mýtní pro mrtvý. A zakástím to... Tady ten vypadá. Já bych zakástil mítný pro mrtví na uličku, z které teďka vyběhla Eria. A jakmile uvidím, že někdo jakoby vyběhne po té uličky, odkud jakoby mi zařvala, že vyběhnou tři, tak na toho prvního to zakástím. Hele, já bych řekl, že tenhle vypadá nebezpečně. Ne, já ti věřím, že to zvládneš. Ty to tam zvládneš, tam nesmí umřít druidka, ale zase jako se nechci úplně obětovat. Takže jí chci trochu pomoct. Takže na jich. Takže okay, první, okay. Co vyběhne z té uličky, tak toho odjebu mítnem pro mrtvý. Myslím, že tak můžu rovnou hodit damage, nebo se to asi ne, potom. Ne, to až potom, než se to však stane. Počkej, a který ho trefoval? Který je zraněný tím předtím? To bylo daleko, podle mě, ne? Protože ty jsi někoho zranil. Někoho zranil, ale takovým divným... Není to...
povrchní zranění, takže já to vím, ale jakože, mentálně vidět. Ale jakože bych si toho všiml, že jsem to, víš co, že jsem to viděl směrem sem a všiml. Ty, Ulfgare, by si asi věděl, že to je ten druhej. Ten druhej? Ten nahoře. Ten nahoře, okej. Okay. Nahoře, že byl něčím zasažený. Okej. Okay. Dobrá, to bylo to Radin. A nehybeš se, stojíš tam, jo? Jo. Okay. Slyším ten ruce. Takže já střílím. Zahodil si před minulé kolo pochody, vytáhl si znova luk a no, konečně vidíš. Konečně, tak střílím tady na tohle. Toho nahoře, okej. Okay. Toho nahoře. Takže... Pojď. Luk. A ale je, že to mít... To mítné není bonus akce? Není to bonus? Není. No, ale, tak... ale jako, ale nechci vám nic říkat, ale my jsme začít něco házet, sakra. Jo, sakryš, ty cítaj. Bohužel. Bohužel. Číp. Kdybych si odpočinul, tak jede bomby, ale jako takhle já jsem to říkal, že prostě nebudu tak silný, no. Hýbeš se někam, nebo něco jinak? To... Nehýbu se, asi. Ero. Well, já tak nějak cítím potřebu na někoho něco vystřelit asi konečně. Jak nezapomeň, máš stále kouzla a se na to máš i třeba léčivá kouzla a tak. Ježíš, léčivá kouzla. A to jako to, až jsme dozvěděli se až teďka, jo. Máš kouzla, jo. Chci jenom připomenout, že máš kouzla, kromě triků, která taky můžeš používat. Jezus, já to celou dobu totiž pochopila, že můžu používat až na druhém levelu. Aha. Tak proto jsem tady to dobu napsala na ty posraní. Když jsme se o tím předtím bavili, tak to bylo jenom myšleno, že triky můžeš používat dokola, ale kouzla máš jenom určitý limit. Tak to mě fucking zmátlo úplně, ježíš, já jsem vagina, ty vole. Co máš za kouzla? No, já mám dva healingy a takovýhle vály, jako boys. Házej to sem, okamžitě to sem házej. Já tady umírám na jednom životu. Víš, že to Radin je velmi zraněný. Já si myslím, že by se mi mohli tam jako něco pokástit, ty vole. A máš, počkej, máš jenom healovací kouzla, nebo máš i útočný? Ty jsi blízko, já můžu na tebe zakásit i to hodně dobrý. Já jsem hnedka vedle tebe, že jo? Takže to je Cure One. Že jo. Na touch, jasně, okej. Okay. Tak já vidím svýho parťáka vedle mě, jak prostě umírá, trpí, vidím slzy v jeho očích, i když to nechce přiznat, jeho fakt vůbec nechce. A sázím na něj Cure One. Cure, to fakt nevím. Já mám úsměv, já mám úsměv na tváři, teda popravdě. Lečíš rany. Měla bys to mít Kyrvance, já. Prosím, jenom za 6. Za 6. Ty taky neumíš házet, co? No, tady bylo to poprvé. To není zase tak špatný. Jesus, jsem úplně nepochopila. Ale pak si, asi jenom zas mechanicky si nech ten druhý heal na to, až někdo chcípne, no, že ho postaví. Nebo já možná blbnu, já doufám, že neblbnu. To říkám dobře, ne, dobrý, máš plná první úrovni teda. Daleko, dobrý, v pohodě. No, zůstávám tady, budu tady. A to je bonus akce nebo akce, ten healing touch? To je akce. Je tam ještě druhý léček, který je slabší a na dálku, healing word. Ale to je bonus akce, ale je slabší. A bere jí to spell slot nebo? A, ano, obojí bere spell slot. A, okay. Jeden ze dvou už použitý, no, ale... Něco jiného, nějakou, jestli máš, a můžeš kouzlit jenom jedno kouzlo úrovně jedna a více, jenom jednou zatáh, ale kdybys měla například kouzlo jako bonus akci a trik jako hlavní akci, tak můžeš stále použít i trik. Pravda. Asi nic bonusového momentálně asi nebudeš mít, takže to bude všechno? Stačilo. A stát na místě, nebo se chceš někam hýbat v rychlosti? Zůstanu na místě. A tam nějaká, už to vypadá jako formace. Máš AC? Já? Mám 14. Takže okay. Co se teď momentálně stane, tak dva goblini na blízko. Bye bye. Jsem měl dodžovat tohle kolo, nedodžoval jsem. Takže bye bye guys. Utočil, bye. Že?
Dvakrát šavlí, jeden je crit fail na hit, takže to nic, a druhý je 18 na trefu. 18 mě trefuje, mám přesně 18 AC. To je za 8 slashing damage. Ty roluješ nějaký jak pán, jo? Jo, bohužel jo. Potom podívám, tak to, občas to slušné číslo. A ti dva nahoře po tobě vystřelí, on stojí na místě, na místě a střílí po tobě z luku 6 a 19. 19 trefuje za 8. Jsem dole. Šíp. Trefil do volného místa. Padám celý. Hej, fakt jako jeden by si myslel, že z 18 AC tě netrefí, takový malý sráči, a oni mě prostě trefí. AC není všechno. Hmm. A tady běží ještě jeden z boku a to teda Toradin reaguje na to si ho mítným. Mm-hmm. Prosím tě, hoď tam. Hodím to tam. A on si háže na Wisdom, že? Kolik je DC? 13. Takže hoď tam teda damage, toho zasáhne. Za dva. Za dva akorát. Zase se jedna tam D8 hodili. Za dva. Od nohou se mu začaly zlomit nějaké stíny, jo. které prošly celým jeho tělem a nějak zamrazilo goblinovi v zádech. Mm-hmm. Trošičku ho to poranilo. A pokračuje dál a má v ruce šavli se štítem a zaútočí na Eiru svojí šavličkou. 9 na trefu. 9 určitě netrefuje. Ty máš štít v ruce, že? Jo. Pohodě, ty krýváš štítem. A to je všechno v jejich tahu. Ufkar, dead saving throw. Ty jo. No, here we go again. Ti, co byli už předtím na zemi, tak pokud jste měli nějaký úspěchy, tak ti se potom zresetovali, že už nic. A pokud jste měli nějaký faily během dneška, tak stále ty faily pokračují, ty trvají, dokud nemáte dlouhý odpočinek. No. Okay. Ale toto je jeden úspěch. Okay. Toradina. Tak, Toradin si začne zpívat. Toradin si začne zpívat a trpaslicky. Skurvenej boj, Ne, veselé. A teda stoupne si nad tělo Ulfgara a mrdne toho po levý ruce. Ty víš, kladivem. Kterýho jsem hitnul? Počkej, ty víš, kterýho jsem hitnul? Nevím, kterýho jsem hitnul, protože já jsem se pak schoval, takže nevím, kterýho jsem hitnul. Spíš bys to viděl, podle mě, ale... Ona by to, kdyby se chtěl trošičku jít zadívat, tak bys to asi rozeznal, ale... Já se soustředím na to, že zpívám, popravdě, se přiznám. Takže toho na polomují levý ruce útočím za 16. 16 je trefa. Díky bohu, prosím, zap to. Za 7. To ještě nestačí. Bonus akce, útočím znova. Já jsem říkal, že je nějaký silnější šmejt. Za 15? Taky je trefa. Ty vado. Za 11? Stačí, aby si ho skolil. Norma. Tak tady tohoto zabíjíš. Byl... Vypadal nějaký víc výjimečnější, není tolik zhrbený oproti ostatním. Uh-huh. Jak ho zabíjíš? A když mám štít, jakoby, že drží štít, tak jakoby tu poslední ránu, jakoby, i když furt mám ten štít v ruce, tak vezmu to kladivo. A jakoby skoro obouručně ho mrdnu po té hlavě a praskne mu lebka. Trošičku. Takhle vidíš ten mozek prostě, ty mozkový, ten mozek prostě, ty šťávy, že jo, trochu ten, ta grey matter, že jo, prostě takhle vystříkne po těch stěnách. A jo, tak no. Ricky? Reagují na to nějak ty... Ostatní? Nebo ne? Trošičku zděšeně, tak trošku je to taky... Okay. Zděšený pohled na to, co se teďka před nima najednou stalo. Zastrašení, ale... Okay. Vypadá, že by hnedka brali nohy na rameno. To zní jako veselý sok a dál si zpívám samozřejmě. Dál si zpívám, určitě.
Veselé, veselé, ne, takový jako, je to spíš jako, zní to jako takový chant, takový ta modlitba, takový ten, rozumíme. Můžeme dojet kolo a budeme to chtít, chceme dojet tady ten... Já bych dojel ten boj, bych dojel, ne, to zvládnem dojet. Ten boj. Jo, to zvládnem asi ne. Jestli někdo... Já teda musím na záchod, ale zvládnu to. Šine. Já potřebuji vidět, jestli umřu nebo ne, jestli umře moje postava nebo ne. Střílím, no. Šine, šine, tref se, prosím. Na toho samýho, který tady přede mnou který tam furt. Straně. Tady ten? Broní tak, tenhle, přesně. 15. Fuck yeah! 15. Pojď damage. 10. Šíp se mu zabořil do oka. No paráda. To zní smrtelně. Ano, je to smrtelný zás. A ještě bych teda postoupil sem. Tak. Okay. Máš ještě lepší vizi na ty dva goblinci, co jsou na mostě. Okej, okay. Eiro? Furt jsou na mostě, prkým. Ale ty máš jiný problém. Ty máš jiný problémy vedle sebe. Můžeš mi prostě jako, hejky, jsme kámoši, můžeš mi poradit. Ale co chceš, co máš plánu, řekni mi, co máš plánu. Já si myslím, že bych na něj použila jako entangle, že bych ho jako zauzlovala a odešla od něj s tím, že on mi určitě dá jako čočku, ale nebude na nás jako z té strany Máš ještě heal? Kouzlo, to je docela velký kouzlo, který vytvoří spoustu kořenů v 20 kroků kostky, což to by bylo 4x4 velký na políčka. Není to jenom na něho jednoho, ale... No já právě tady... uvažovala, jako, že bych to tak hodila jako na všechny, ale zase nevím, jestli se hodí, aby tam po klukách stříleli, že jo. Tak jako minimálně tady... Přemýšlím, co stají s tímhletím, nebo asi možná dám úplně obyčejný Dodge, je Dodge nejlepší verze? To nechám, to je takový, to ti nebudu říkat, co je asi nejlepší volba, protože nejlepší volba neexistuje takhle. Můžu se jenom zeptat, ten heal, co má, ona je bonus akce nebo akce? No, mám teďka ještě bonusový. Ještě má na dálku heal, který je jako bonus akce. A ano, mohla se všimnout, že Ulkar za tebou leží v bezvědomí. OK, takže... Momentálně na vzdálenost doteku, ale jenom víš, proti... co jiného můžeš dělat. Jo. Takže můžu vyplácet svůj poslední slotík, jako bonusovou akci, že ho vyhýluju a dát si jako svoji akci hlavní dodge? Můžeš. Tohle můžeš provést. Tak tohle to chci přesně udělat. OK, a... tak já prvně pohýluju. Kolik vyléčíš? Léčím slovem. Za celých 5 životů. Není to milion, ale snažila jsem se. Tím, že... No hele, já jsem mohl... si vědomý, ale ležíš na zemi a nad tebou momentálně stojí to Radin, jo? Jo. Já jsem mohl umřít příští kolo. Kdybych hodil jedničku, tak jsem umřel. Víš? Neumírej, prosím tě, už to nedělej. Teď už ne. A dožiješ, to tak. Okej. Koblení. Tenhle moc neví, takže Goblin vedle Eiry s nevýhodou pokusí zaútočit svoji šablí za 11 na hit. Netrefuje. Ne. A tady ti dva nahoře moc nelíbí, co se děje a nebudou zrovna střílet. Budou utíkat? Posraný? Mohli by, protože bu. Přece jenom ten, co umřel, tak vypadal nějak našeněj. Většejc než ostatní. Ten se neznává. Vy tam dole jste si mohli všimnout, že proběhli dál po mostě směrem k Eiře a Eira si mohla potom dále všimnout, že utíkají do té další místnosti dál. Myslím, že i Shin by se ohlíbal kolem sebe. Shin ještě možná po nich stíne střelit, ne? Nebo to oni utečou takhle rychle? Tohle oni použili dash, aby použili plný pohyb a ještě dash pro další takový pohyb a utíkali. Mám ještě někoho dole? Bezvědomí, ne? Nebo jak myslíš dole? Nejsou ještě nějaký jako goblini dole, já totiž vidím jenom toho, co je u mě.
Nevíš. Nevidíš. Tak tady bych to asi pro dnešek ukončil, ne? Ideální, si myslím. Asi, no. Ještě tam je jeden goblin na blízko. Jo, tak jo, tak to zhodnu. Ještě Ulfgara. Jo, to jsem se. Ještě... Nevěděl, sorry. Asi já to nevidím, já vidím tmu. Betrayfit. Posunu Ulfgara. Byl jsi bezvědomý, aby si vstál polovina tvého pohybu. Což je... To bylo 10 kroků. 10 a teď mám 15 kroků, takže... A musíš spode mě vylíst, jo? Už si to, já jsem tady. Ale můžu se, čistě teoreticky, jak by to fungovalo, když se odplazím 5 sem a pak se zvednu? A by se splazil, jak je to dvojnásobný pohyb. Takže by se odplazil... Což bylo, 10, to bylo 10. 15, nebo není, je to 15, je to polovina celého, jako celkového pohybu. Takže bych měl 10 odplazit, 10 se zvednout a zbývá ti 5. Zbývá ti ještě jeden krok, když staneš. A jak odplazíš se a staneš. Tak ještě sem vlezu a hodím se kirky na tady tohle. To je srdcař, ty vole, koukytelní. Okay. To je kirka. O, co jsi měl předtím v rukách? Měl jsem, když jsem spadnul, tak jsem měl štít a meč, takže mám jenom jednu sekirku. Takže můžeš prohodit jenom jednu, meč, zbraň. Jo, prohodím meč a sekirku. A takže hoďme jenom jednu sekirku. Hoď na damage. Chcipni ty šmejde! Just do it. Jak ho zabíjíš tou sekirkou, to určitě stačí. Kam ho trefuješ? Plazím se. Vstanu, spocený, úplně naštvaný z toho, že mě jejich šéfík sejmul a prostě říkám, tohle máš za šéfíka a tak hodím se kirku a takhle do hlavy, rozseknu mu takhle lebku a frajer spadne na zem. Kolí směrem dozadu spadne jeho tělo. Mm-hmm. Toto je momentálně konec tohoto kola. Jestli to teďka tady chceme, boj ještě tak nějak probíhá. Mm-hmm. Já jenom teda zmíním, že si myslím, že jsme zabili jejich toho lídra. Že, nebo můžu... Můžeš si to myslet. Okay. Jinak pro mě Ricky, když jsem ho mlátil, tak nevšiml jsem si na něm žádný talismanu. To na tom lídrovi, co si myslíme, že to bude. Žádný tady... Co s tím talismanem furt máš? No protože normálně goblini a orkové a tak dále vyznávají takové jedno božstvo, které moje bohyně úplně nenávidí. Můžeme to ještě nějak v rychlosti projít ten zbytek, a nebo to nechat na příště. Těžko říct, jestli ještě by někdo zvládl třeba umřít, ale... Moje otázka spíš bude, co byste plánovali dělat dál? Tenhle moment, no, potom co se zabili tady toho... toto a všimli jste si, že ti někteří tam zdrhají někam hlouběji dál. Já bych navrhovala jít ven. Ale já bych si jako dal bych si Deli a vyspal bych se třeba. Moje otázka jenom jak, že out of game. Asi tady ne. Chceme dát teďka pauzu nebo chceme teďka jako končit? Jako úplně... Končit, toto už by bylo konec. Já bych to končil už poneš jako. To by bylo právě konec, tak já se chci jenom ujistit, jestli plánujete dál, anebo potom asi jít ven. Já bych si klidně ještě zamlátil teda, ale... Jak každý z nás vypadá. Jak radši... Já jsem úplně vyčerpaně. Než zranění, jako některý jsou zranění, ale celkově... Myslím si, že většina z vás už toho má pokrk z toho, co všechno se tady dneska událo. Mm-hmm. No já bych to viděl tak, postavy. Že se ještě hodím potík a ještě to dojedem. Jakože pak ještě bych se podíval, co je tady. Ty máš ještě tam potík? Dál. Máš ještě potík, no. A ty už nemáš žil, že jo? Všichni byste měli nemám, mít jeden, nemám, že jo? Nemám nic, kromě potíku. Jo, počkej, my máme potík, každej. Každej má health pot, no. Aha, proč jsem to nepil? A proč jsem nečarovala? To je akce. Ano, to stojí celou akci v kombatu. No tak to ještě bych se možná klidně byl. Já potom ještě přikám. To možná zvládneme. Nějaká fakt, jsem zapomněl potom zmínit, ale ostatní jste to, myslím, měli vědět, nebo měli to tam aspoň zapsaný. Mm-hmm. Dle mýho, tady jsme to vyčistili všechno, protože tam nikdo jiný, že jo, tady jsme to pak taky podívat, vyčistili. No. Tady jsme to taky vyčistili a jediný, co jsme nevyčistili, je tady. Aha. A tam bylo světlo. Jediný místo, kde bylo světlo. Takže tam můžou být ti vězni. Jako takhle, jestli mám potík, tak já bych to taky dovymlátil teda popravdě. Já si myslím, že to příště zvládnem, spíš asi. Já vám věřím, tak jo. No.
Dobrá, tak já ještě nebudu v tenhle moment, protože to bude pak pokračovat příští týden, tak já ještě nebudu rozdávat expy, který jste do téhle doby ještě dostali, až to úplně tady skončí, tak to potom rozdám. To je tohle, myslím, jestli ještě nebude stačit na druhou úroveň, mám pocit, abyste to nějak využili. My jsme stejně museli long restnout, aby jsme to dostali. A právě museli byste mít potom dlouhý odpočinek, který tady pravděpodobně se stane až v tom příštím týdnu, takže myslím, že pro dnešek to můžeme ukončit. Tady. Jo. No, já jsem chcípnul každý zápas, mám pocit. Budu udělat prostřed boje, ale už je docela pozdě a... Kdo očekával takovýhle klerika ode mě? Jste si mysleli, že budu chodit modlit se a vám budu dávat healy, co? Přiznejte no se. Ale vtipný bylo, že ty první dva zápasy jenom špatný boj. Nic si nezabil, nic si netrpil. Já tak tě pokousal blok? Pak tě dostal pokousal jsem steklinu. A najednou to všechno mlátíš, ty. No, to bylo hustý, ale největší rány, parání. To se nám dalo. Ale jako on takhle, no. On ten jako ten kástící klerik, on je možná lepší do late gamey, ale zase jako mě to totiž někdo v Twitch chatu, myslím u Krafáka, zrovna když jsem jakože šel zčekovat Krafáka, tak mi tam někdo hodil, že bych mohl být půl ork, myslím. V tom chatu, protože jsem jako přemýšlel, jestli budu půl ork nebo nebudu půl ork a tak dále. A někdo mi to napsal, že bych mohl zkusit půl orka. A jsem si říkal, OK, nebude to úplně ideální, ale bude sranda, že aspoň byl prostě jako i válčící klerik. Je to docela good, baví mě to. Spoužil i tu racial ability, že? Jakže to sundalo. Já to jsem úplně zapomněl, no, protože já jsem to dělal, že tady jsem postavil přece jenom už tři týdny zpátky. Kdyby to bylo už jako v dalším kole až zmíněno, tak to by bylo pozdě, ale v pohodě takhle. Zachránil. Tak jo, tak hele, tímhle to ukončíme. Já bych to nějak jako vzal zase po jednom nějaký slova nakonec. Krafáku, jestli chceš rozloučit, kde ti lidi můžou najít a tak dále, povídej. Slova nakonec, no můžou mě najít doma, ale jako... Nedělejte to. Zrovna se to nehodí, jako přišel. No, já jsem viděl, ne, že teďka to... hraješ Witcha, ne? Tam tě můžou Witcha najít. Na nějakém streamu, nebo jestli někam postuješ něco. Já myslím, že to snad to. No ne, spíš jako to jo, docela zajímavý. Přijde mi to teda jako trochu jako těžší. Čekal jsem trošičku jako na ten začátek jako něco jako lehčího, tady jako opravdu to přijde, že... Začátku je trošku aktivní a hlavně, když běžíte prostředkem. Je tam jako... Tamhle průchod, střed. Ty, od co očekáváte potom? Ty, od který bych čekal, jako, že budou ty válečníci, co vydrží všechno, tak jako se pořád válej po zemi. Jsme level 1, no. Je to ohnivý druid mě velmi překvapil. Ano, má problém s Goblinem. A jinak pěkný, no. Takže to, no jsme jako toho, ale jako celou dobu jsem se tady koukal do chatu, celkem v pohodě, všechny samozřejmě zdravím dodatečně. A já dobrý, já jsem si to užil, tak doufujeme, že příští týden to bude stejně úspěšný, že přežijem. A možná i level 2. Možná i level 2. Já bych se rád dožil. Z začátku to jde rychle. Takže fajn určitě. Super. Flowey, povídej. Sorry, já jsem to trošku vymňoukla, ty vole. Ale to mě vůbec nepřekvapuje, to je jako to typický, že já zapomenu třeba jako spely používat, tak vždyť jsem jenom druid. No, moc děkuju. Každopádně mě najdete na Back to the Kitchens, mám Facebook, Instagram, kde mám selfiečka nahatý, že jo, a takový věci. Takže, a já se těším na příští týden, moc díky. A druid se mi líbí, bude s ním sranda. Já to jednou zvládnu, doufám. Díky moc. Mě zajímají ta selfiečka teda. Nejsou tam žádný, ty vole. Frýzy, rozjeď to. Žádný nahatý. Ne, je jich tam dost, ale musíš jí psát do zpráv, ona mi je posílá každý večer. To bylo mezi náma. Ježišmarja. Jesus. No, tady si povídej. Ale tak díky Aleši, že si tohle organizoval, že Ricky může nám dělá DMko a
že to se mnou s mým ukecaným já vydržíte a těším se na příští týden už teďka, tyjo, co vymyslíme, co tam vůbec bude, jestli zase chcípnu a bude mě někdo muset zase zvednout. A nebo jestli konečně něco zabiju, nebo jako konečně něco přežiju. No, uvidíme. A tak no. Jako ber to pozitivně, myslím, když jsme hráli, že jo, minule ten one shot dobrodružství, tak ty jsi byl jediný, co něco zabíjel a jediný, co přežil, já. Že jo. Tak jako musíš si to nějak vykompenzovat, rozumíme. Jo. A doufám, že Ricky už nebude házet tak dobrý roli, jak háže. Jo, to bylo trapný. Hodně z nich bylo hodně dobrých, to jo. To byly 4 kryty, jo. Jako já jsem čuměl, že jo, jak jsem měl jakoby ten dodge a ty dva vlci na mě prostě skočili a oba dva mi dali damage a jeden mi dal kryt, že jo. Tak jsem na to jako čuměl. Aspoň si nemůžel během prvního boje, takže to... No já bych umřel, kdybych neměl raciálku, že jo. Jo, takhle, ne během prvního, ale během těch kluků, no. Tak jo. Ještě chceš něco říct nějak, kde tě můžeme najít Freezy nebo tak? Na Facebooku, na Twitteru, většinou vždycky FreezeLol, to je všechno. Já moc jako aktivní nejsem poslední dobu, teďka sezóna, takže tak. Takže gameskuješ, rozumím. Tak jo, Ricky? Zdravím všechny, doufám, že konečně hlavní kampaň se líbila. Omlouvám se samozřejmě za jakýkoliv detailový problémy, ale... Jsme všichni v tomto celkem noví, tak prosím trošku s přehledem a doufám, že se budete dívat i příští týden. Když tak já občas taky teda zapnu ten stream, ale už nehraju hlavně LOLko, protože to jsou buď různé hry, ale z nostalgie i to LOLko občas zapnu, takže dám zprávy na RikitanHS nebo na Twitchi na kanálu Rikitan. Mě můžete občas vidět. V poslední době teďka ten jeden, dva týdny jsem moc nestreamoval. Připravoval jsem si detaily pro tuhle hru a taky docela dost práce, takže snad příští týden. Tak jo, super. A já se teda taky s váma rozloučím, Twitchete. Děkuju za sledování, doufám, že jste si to užili jako my. Já si myslím, že jsme si to docela užili. Já si myslím, že se hlavně budeme zlepšovat. Má to chviličku potrvá, než se sehrajeme a tak dále. Časem to bude jenom lepší a lepší. No. Pětnou vazbu můžete psát, no. Že jo, k tobě. Jo, určitě. Pětnou vazbu kamkoliv, komukoliv, ideálně. Nás někde tagnete všechny, zhejtujte nás, řekněte nám všechno. Pokud je to aspoň konstruktivní kritika. Jo, prosím, konstruktivní. Ne, čistě hejt, ale pokud samozřejmě máte nějaký zajímavý nápad nebo něco, co třeba můžeme dělat špatně, nemusíme si být toho vědomi, tak dejte vědět. No, nebo pokud chcete jako speciální, tak na Discordu mojem jsme vytvořili jakoby přímo D&D roomku, kam lidi už jako třeba už minulý týden házeli nějakou kritiku a tak dále, tak třeba tam to taky můžete napsat, tam to uvidí i Ricky přímo. A pokud tak tam, Flauví tam je, myslím taky, já se taky může někdy přečíst. Mm-hmm. A tak. Tak jo, takže, pokud se nemýlím, Freezy, příští týden, můžeš v úterý nebo v pondělí? Jak to budeš mít, to je pravda. Příští týden, podívám se, rychle se. A příští týden... Protože on byl plán v úterý, Twitchete, ale jemu změnili zase schedule v tom Turecku. Ligáni. No, vydrž. Tak, příští týden... 16, jo. Takže zase v úterý. Takže zase v úterý. 17. máš volno, jo? Jo. Okay. Tak jo, takže nás uvidíte příští úterý v 6 hodin. Těším se na vás, těšíme se na vás, myslím všichni. A mějte se hezky. Ano. Čau. Dobrý boj.